A my jsme teď projeli, řekněme, 3/4 mapy. Nemám okýnko v mých dveřích. Mi fouká do ucha, ty vole, jako svině. A ty máš co povídat. Mě to bere zbraň z ruky. Teď byl dobrý lak. Jo, byl no. Já myslím, že to nevytočím a skončíme v tom plotě. To už by byla konečná, no. Jo, to už by to auto nerozilo. Teď stačí, jedu na kruháči do protisměru. To je jedno. A tam někdo byl s červenou páskou. Jo. Lol, on tady je. To je asi admin. Tomu on má speedhack, kámo. Ten týpek. Nasedej. Jsme na oficiálním serveru. On má speedhack, viděl jsi to? Jo, jo. Hello? I'm four. Come here. I'm four. Come here. M4. Ne. Co po nás chce? Nevím, on má speedhacky. Speedhacky, to snad není admin, ty vole, tohle. Kámo. To vypadá, no. To je cheater. Hmm. Hello, who you are? I'm God. You, take your mask, I...